Další je Radka Bystřická, ředitelka Združení VIA a nadšenky ně hledání cest a řešení, které usnadní lidem práci. Vystudovala informační systémy a technologie a po několika letém angažmá v softwarovém vývoji se dostala do Združení VIA, kde už sedm let se věnuje technologickému rozvoji neziskových organizací. A dnes promluví o bezpečnosti interní komunikace. Dobrý den. Dobrý den. Uh, já mám. Já vlastně navazuju tady na Hanku, kdy Hanka vám řekla nějaký základní principy toho, jak se té bezpečnosti v organizaci věnovat, na co si dávat pozor. A já bych se chtěla zcela konkrétně zaměřit na bezpečnost v interní komunikaci, protože se nám ukazuje v našich rozhovorech s neziskovkama i v nějakých průzkumech, které děláme, že je to poměrně podceňované, že už si tak nějak jako všichni zvědomili, že musí mít ty data na nějakém bezpečném ať už cloudovém nebo jiném úložišti, že by měli mít uh, k tomu přístup jenom ti správní lidé, uh, když se přihlásí správným heslem a tak dále. Ale potom si jako bez skrupulí pošlou poměrně citlivá data třeba o pacientech uh, Whatsappem nebo e-mailem a uh, uniknou třeba někam, kam nemají. A právě proto se chci zcela konkrétně podívat na to, uh, jak se, uh, jak se vlastně na nějaký základní takový jako principy bezpečné komunikace a zároveň i trochu principy efektivní komunikace, protože ona s tím jako s tou bezpečnostní velmi souvisí. Proč se tím vlastně je důležité zabývat? Jak jsem říkala, interní komunikace je jednou vlastně z nejpodceňovanějších oblastí v rámci IT bezpečnosti ve fungování neziskovek. Ale nebojte se, nejsou v tom neziskovky jako sami, je to obecně velmi podceňované téma. Vy jako organizace pracujete velmi často s mnoha citlivými daty, ať už jsou to data o klientech, například pacientské organizace nebo sociální zdravotní služby mají spoustu velmi citlivých dat o svých klientech, nebo jsou to například data o dárcích, která taky asi nechcete, aby vám unikly. A o těchto věcech nebo o těchto datech si povídáte a vzájemně si je předáváte. Často si je předáváte elektronickou cestou a je důležité se vlastně dívat i na to, Kudy má ty data tečou, kdo se k ním dostává, když je pošlu třeba přes ten WhatsApp nebo když je pošlu přes ten e-mail. Uh, jako první se podívám. Je to, uh, to takové jako doporučení uh, na oddělení interní versus externí komunikace, které má jakoby v druhém sledu velký vliv zároveň na zabezpečení vaší komunikace interní. Uh, je velmi takové jako zdravé, pokud oddělíte externí komunikaci, tu necháte na e-mailech a tu interní stáhnete pod nějaký jiný nástroj, například Slack nebo Microsoft Teams, dojde tam vlastně hned ke dvěma věcem. Kromě toho, že dojde k nějakému jako technickému oddělení, takže vy třeba víte, že to, co si pošlete přes ten MS Teams, tak máte jako vždycky jistotu, že se k tomu dostane jenom určitý člověk, můžete tam nastavit i jiná pravidla, třeba přísnější pravidla na to, co je možné posílat. Vlastně můžete Oddělit ty dvě vrstvy interní a externí komunikace, tak tam zároveň dojde i k takovému jako mentálnímu oddělení, že já vlastně nemusím jako zaměstnanec přemýšlet nad tím, co do, toho, co do těch týmů jako postnu, co do těch týmů napíšu, protože vím, že tam. Prostě vím podvědomě, že k tomu mají přístup jenom ti správní lidé, a nemusím si neustále kontrolovat, jestli v tom e-mailu nemám někoho v kopii, kdo tam být nemá, jestli se tam někde v nezab... jestli tam někde cestou někdo nepřidal někoho, kdo tam být nemá. Kde třeba mimo organizaci a k těm datum by neměl mít přístup. No a když se potom podíváme, jaká jsou ty řešení vhodná právě pro tu interní komunikaci, pro tu oddělenou, tak těch nástrojů, kterých kolem nás je a které jsou neziskovkám v dispozici, je velké množství. Ale s čím se potkáváme je, že hodně neziskovek, když už teda oddělí tu interní komunikaci, tak používá takzvaná consumer focus řešení. To jsou všechny ty Whatsappy, Facebook messengery, Signal, Telegram, tady tyhle četovací aplikace, které možná používáte ve svém soukromí. Pro mém životě. Tyto aplikace jsou velmi nevhodné pro interní komunikaci v organizaci, a to hned z několika důvodů. Tyto nástroje jsou totiž primárně designované právě jako consumer focused a slouží, jsou většinou k dispozici zdarma, což je ta výhoda, která nás k ním táhne, používá je spousta lidí, ale oni vlastně jako primárně slouží ke sběru dat o uživatelích. Pokud za nějakou aplikaci neplatíte, tak za ní platíte svými daty a informacemi o vás. Takže, takže to je jakoby jeden, jedna ta část a ono s tím souvisí to, že tyhle ty aplikace i potom z těchto důvodů není tam jako takový při jejich vývoji důraz na zabezpečení té komunikace. V některých aplikacích je to lepší, v některých aplikacích je to horší, ale obecně tam není ta vrstva řízení přístupu, máte velmi omezené možnosti kontrolovat, kdo, koho, kdy, kam přidá, kdo vlastně tu, kdo vlastně tu komunikaci vidí a jsou popsané i případy, třeba právě u WhatsAppu, že se tam jako dostávají takzvané jako... jako Tiché, tiché, duše, jako neviditelní uživatelé, kteří si můžou číst tu komunikaci a vy o nich vlastně nevíte. Zároveň nežijeme úplně v ideálním světě a vím, že ve spoustě organizací používáte Tyhle ty nástroje velmi oblíbený je právě WhatsApp třeba na komunikaci s dobrovolníky nebo s lektory nebo s nějakými externími pracovníky. Pokud jste okolnostmi donucení přeci jenom prostě ten WhatsApp nebo Facebook Messenger vzít, tak aspoň mějte v organizaci jasně vymezená pravidla, jaké typy dát přesto můžete poslat. Asi je OK, když se přes ten WhatsApp domlouváte, že porada začne v 9 hodin a máte se všichni sejít v kanceláři, není OK, když si přes ten WhatsApp pošlete Excel se seznamem vašich klientů. Jo. Eh, takže, takže, aspoň, když už, tak aspoň mít nastavená nějaká pravidla, co si přes eh, ty aplikace po posíláme. Eh, a naopak, který nástroje jsou eh, vhodné pro tu interní komunikaci, jsou nástroje, které se označují jako business focused. To jsou řešení, která jsou, já tomu někdy říkám, jako uzavřené nástroje, ty jsou vyloženě stavěné pro to, aby se používaly interně v vašem týmu nebo ve vaší organizaci. Uh, tyto nástroje umožňují za prvé rozdělení komunikace po týmech a tématech, například uh, když nám, uh, vezmu si nějaký nástroj, který mi doporučujeme, Slack má kanály, Microsoft Teams má kanály, uh, Google Spaces mají svoje Spaces, jo? Uh, takže jedna věc je, že vy si tam i můžete vlastně nějakým způsob, hezkým způsobem tu komunikaci rozdělit a můžete ovlivňovat, kdo má k čemu přístup na nějaké administrátorské úrovni. Uh, a tyto nástroje zároveň často umožňují uh, jako integraci s dalšími nástroji, umožní například přihlašování přes váš Microsoft 365 účet nebo přes váš Google účet, který patří vaší organizaci, takže je tam i větší napojení a nějaké větší zabezpečení. My jako TechSoup a Združení VIA doporučujeme neziskovkám nástroje, jako je právě Slack, Microsoft Teams, Google Chat, respektive Google Spaces nebo Workplace by Meta. Všechny tyto nástroje splňují vlastně nějaký základní bezpečnostní standardy a hlavně u těchto nástrojů lze taky zajistit vyhovění GDPR požadavkům, což při používání WhatsAppu a Facebook Messengeru budete dělat jenom stěží. Co je ale důležité, i když máte oddělený nástroj a máte správný nástroj, tak je pořád důležité se dívat na nějaké pravidla pro komunikaci v té organizaci a mít ty pravidla jako integrální součást vašich bezpečnostních pravidel jako takových. Mezi ty pravidla, která se týkají přímo komunikace, patří třeba pravidla pro sdílení dokumentů. Kdy, komu, za jakých okolností je co možné sdílet. Když máte externího lektora, jakým způsobem mu předáváte informace o uh, účastnících kurzu a jaké informace mu předáváte. Potřebuje vidět telefonní čísla vašich účastníků, potřebuje vidět jejich e-maily. Vlastně tyhle ty věci byste měli mít sepsané ideálně a rozmyšlené v organizaci. Zároveň uh, Takové jako pravidlo nebo moje doporučení, které se týká právě sdílení těch dokumentů. Většina z vás, nebo doufám, že většina z vás už má k dispozici nějaká úložiště, společná úložiště, cloudová, nebo ať už je to fyzický server, nebo je to cloudové úložiště. Dobrá praxe je, pokud si vyměňujete nějaká data v organizaci, abyste nezdíleli celý ten dokument. To znamená, nevezmu ten Excel a nedám ho jako přílohu e-mailu, nebo nehodím ho jako celou přílohu do toho Slacku nebo Microsoft Teamsu, ale pošlu pouze odkaz na ten dokument. Uh, to vám vlastně přidává nějakou vrstvu bezpečnosti, že i kdybyste náhodou ten odkaz poslali někomu, ke komu se nemá dostat, tak pokud máte dobře nastavené sdílení v organizaci a dobře nastavené přístupy, tak i když ten člověk na ten odkaz klikne, tak by se neměl k těm datům dostat, pokud, pokud se k ním dostat nemá. Takže to je taková jako velmi dobrá praxe sdílet odkazy, nikoli v celý dokumenty. V neziskových organizacích se potkáváme také často se situací, kdy zaměstnanci používají svá osobní zařízení pro práci v organizaci. Ať už jsou to často mobilní telefony, spousta z nás používá svůj osobní, pracovní, svůj osobní telefon jako pracovní, ale v mnoha organizacích jsou to i počítače. A zase, vy jako organizace ručíte za to, že data, které vaše organizace používá, které vytváříte, které spravujete, budou zabezpečené. A pokud tím s tím souvisí i to, že vy musíte zaručit, že. Přístroje a zařízení, přes kterých se uživatelé k těm datům dostávají, jsou zabezpečené. Pokud jsou ty zařízení ve vlastnictví vaší organizace, máte trošku zjednodušenou pozici, máte nad tím nějakou větší vládu. Pokud ty zařízení patří vašim zaměstnancům, tak e, prostě ta, ta, ta vaše možnost zprávy těch zařízení je omezená. A proto je dobré mít e, e, se zaměstnanci, kde dochází k tomu využívání osobních zařízení, opět mít jasně nastavená pravidla. E, k jakým datům se přes ta zařízení přistupuje, a vlastně mít ekvivalentní pravidla pro ta zařízení, jako máte pro svá pracovní. Například, že tam musí být antivirus, že zaměstnanec má povinnost pravidelně aktualizovat software, ať už operační systém nebo používané aplikace, abyste zajistili, že všechna ta zařízení splňují nějaké bezpečnostní standardy. A zase se dostáváme i k tomu využívání odkazů. Využívání odkazů na dokumenty místo příloh je dobrou prevencí i před potenciálním útikem dat právě přes osobní zařízení. Takže když už nějaký soubor potřebujete poslat třeba přes Slack nebo použijete třeba ten WhatsApp a já ho mám na svém osobním telefonu, tak zase, když tam pošlete celý ten soubor, já si ho můžu uložit do telefonu, do mýho telefonu se může někdo nabourat, volá, data jsou pryč. Když pošlete jenom ten odkaz, žádný soubor se do telefonu nikdy neuloží a já tam opět přistupuju jako uživatel e, rovnou na disk, který je zabezpečený a pracuju s těmi daty tam. Takže ono to všechno spolu tak jako souvisí a když splňujete, když vlastně, vlastně i jedno jednoduché pravidlo typu posíláme si pouze odkazy a ne dokumenty, vám vlastně vyřeší to zabezpečení v mnoha situacích, které byste jinak jako organizace museli mít ošetřené jinakým způsobem. A to je za mě všechno. Díky moc. Máme pár dotazů. Ten první z nich, no, mě by, mě, by, docela zajímalo to sdílení, to je to, čemu jste se věnovala na konci, sdílení odkazů a nikoli v celých příloh. Tam já si potřeba nějak ty zaměstnance proškolit, protože ta úroveň těch, toho přístupu a toho sdílení je různá. A často se stává, mluvím o osobní zkušenosti, že když pošlu odkaz, tak to ti lidé neodevřou, mm. nebo oni nevědí, jak to nastavit, tak abych to otevřel já. Mm. A vlastně ta, ta časová ztráta způsobená tou komunikací, jak to otevřít, koho do toho přidat, koho vypustit, tak je potom větší, vlastně, než, než když by to člověk jednoduše otevřel v tom, jako, jako přílohu. Mm. Uh, jasně, je to vlastně tak jako. Ve všech oblastech IT, a nejen IT, je to o proškolení zaměstnanců a o tom vytvořit v nich vlastně ten návyk. A také je to o tom jako vyžadovat, vyžadovat to plnění těch pravidel. A většinou, já vždycky říkám, Nesvádějte nějakou chybu na systém, většinou je nad tím nějaký špatný proces nebo špatně přesně nějaký špatný nastavení. Admin organizace prostě dal příliš přísná pravidla na sdílení, na sdílení odkazu a uživatelé si s tím neví rady. Za to nemůže ten systém, za to můžou špatně nastavená pravidla. Já někdy říkám, ono je to jako když nadáváme na Brusel a všechno a trošku to jako hážeme vlastně na někoho jiného, tak je nějaká tendence házet to i na ty systémy. Pokud víte, pokud vám vaši uživatelé dávají zpětnou vazbu, že se jim nedaří se. Těm souborům dostat, že se jim to nedaří otevřít, tak je na čase se posadit a podívat se na to, jestli to nemáte vlastně v jak špatně nastavené. Můžete zkusit požádat nějakého odborníka, aby vám udělal krátkou konzultaci, můžete si zkusit najít nějakého expertního dobrovolníka, třeba přes portál UmSemUM tam, který také spravujeme, aby vám vlastně pomohl ty pravidla nastavit. Případně se můžete obrátit na nás jako na TechSub s některými základními věcmi. I v ohlasti sdílení odkazů dokážeme pomoci. Dotaz z četu. Je bezpečné používat. Telegram na interní komunikaci. Vy jste tam ty nástroje, uhum. které bezpečně nejsou, měla vyjmenovány. Mě třeba překvapilo, že tam máte i signál, který řada firm používá právě jako uhum. ten četovací e, nástroj, který je zabezpečený. Uhum. Jak je to třeba s tím Telegramem, potažmo s tím signálem? Uh, je to... Telegram a signál patří mezi ty zabezpečenější komunikace, ale jsou, uh, nebo nástroje, ale jsou to pořád ty consumer-faced aplikace. To znamená, že já tam mám nějaký omezený, omezenou vládu jako správce v organizaci, nebo admin v organizaci mám omezenou vládu nad tím, jak se to využívá. Ta komunikace běží prostě přes obecné servery signálu telegramu a já nemám moc možnost to ovlivnit to řešení je pořád jako otevřené. Jako nepřihlašuju se tam pravděpodobně přes svůj oficiální e-mail organizace, ale často se tam míchá to, že jsem tam vlastně přes svůj třeba osobní Gmail přihlášená, nikoli přes svůj pracovní e-mail. A to už jsou, to jsou všechno ty body, kde jako může dojít k tomu, k tomu omylu vlastně toho zaměstnance. Ve spoustě přednášek, které tady byly přede mnou, vlastně padlo to, že ono je to často o tom uživateli a o tom, že on i nechtěně udělá nějakou chybu. Není zrovna překliknutý ve správném profilu zazdílí něco, co nemá. A tím, že budu používat ty, uzavřená, ty uzavřené nástroje, tak vlastně jako minimalizuju možnost, mm. že se ta chyba stane. Mám tady několik dalších dotazů. Mm. Zkusíme to velmi stručně. Jo? <laughs> takový takový novinářský rozhovor. Co využití vynucených bezpečnostních pravidel, aktualizace antivir pro soukromá zařízení zaměstnanců, například Microsoft Intune. Jaký je váš názor? je potřeba to vynucovat, protože, jak jsem říkala, vy jako organizace máte zodpovědnost za to, že data, která spravujete, jsou spravována bezpečně. A pokud k ním zaměstnanci přistupují přes osobní zařízení, tak vy musíte zajistit, že i tato zařízení budou zabezpečená. Samozřejmě je tam stížená pozice v tom, že já asi nemůžu úplně sebrat tomu zaměstnanci ten jeho osobní počítač a prostě v případě potřeby ho přeinstalovat a nastavit se tam, jak je to potřeba. Takže to vynucování je jako měkké, když to tak řeknu, ale třeba velmi doporučuji, aby pokud víte, že ten zaměstnanec nebo spolupracovník, třeba nějaký ičař, typicky třeba PR manažeři jsou často, často ičaři v neziskovkách, mějte v těch smlouvách přímo jako odstavec, který bude říkat, jaký povinnosti oni mají vzhledem k používání těch zařízení. Mějte sepsaná bezpečnostní pravidla a úplně stejně jako je musí dodržovat zaměstnanec s vaším pracovním počítačem, tak je musí dodržovat zaměstnanec i s tím osobním počítačem. Jaká cloudová úložiště jsou bezpečná, která byste doporučila? Uh, já můžu mluvit za ty uh, uh, úložiště nebo za ty firmy, se kterými spolupracujeme a kde, jako, kde se my můžeme zaručit za to, že, že ten standard zabezpečení je vysoký. A to je Microsoft. Microsoft 365, Google, respektive Google Workspace a Box.org. To jsou, to jsou ty, kteří víme, že mají řešení pro neziskovky a splňují vlastně ty nejvyšší standardy na zabezpečení. Děkuji za přednášku a za zodpovězení dotazů. Radka Bystřická ze Združení VIA. Díky. Taky děkuji.